Tipsport. Komunita sázkařů. České brance Tomáš Vokoun, před ním obrany rozsíval Mojžíš Blakťák, Němec, Rakunek Čáslava jako sedmý bek, Gřegořek, útoky beze změny, Jágr, Vampola, Klepiš, Voráček, Marek Rojnek, Kašpar, Červenka, Novotný, Kvapil, Koukal, Hubáček jako třináctý, Martin Růžička, zpátky tedy Jakub Klepiš, který včera netrénoval, měl takovou lehčí virózu, už asi desátou v téhle sezóně, trpí na to poměrně hodně, ale dneska už je v pořádku a bude hrát. Zajímavé obsazení na postu rozhodčích, těmi hlavními budou Rick Luker ze Spojených států a Chris Savic z Kanady. Na čerách Ivan Dědulia z Běloruska a Miroslav Valach ze Slovenska. Rick Luker rozhodoval naše loňské čtvrtfinále se Švédy v Bernu a moc se mu ten zápas, přiznejme si, to nepovedl. Ne proto, že vyloučil 11 hráčů, ale protože se sešla komise rozhodčích a zcela změnila způsob rozhodování zápasu právě po tom, co Luker a Stearns, Američani, předvedli v tom našem čtvrtfinále. Takže po roce stojí opět proti sobě Bengt Otte Gustafsson a Vladimír Růžička. Tentokrát o jeden stupeň výš v semifinále. Jonas Gustafsson je znovu po roce v bráně proti Čechům. Ale na druhé straně dnes Tomáš Vokoun, který se zvedá ve statistikách turnaje, jenom to potvrzuje, jak jde nahoru jeho forma. Dostal 10 gólů ze 164 cel. Jednu desetinku je procentuálně pod 94% a už je na 8. místě mezi brankáři tohoto mistrovství světa. Lanxess Arena není vyprodaná, ale zaplňuje se stále. Byl jsem se před chvilkou podívat. Ven stále proudí fanoušci dovnitř, takže můžeme odhadnout tu návštěvu předběžně na nějakých 10, možná 11 tisíc, ale s těmi čísly diváků je to tady poněkud zvláštní. Tak si počkáme až na oficiální údaj. Zahajovací sestavy, kde české Jágr, Vampola, Klepiš v obraně rozsíval a Mojžíš. Švédové nemění složení svých řad, i oni měli určité problémy. Takže Johansson, Hedman, Pervi, Svensson, Mortensson a Nilsson. Začíná semifinále Švédsko-Česko. Švédové zvolili jako domácí modré dresy střídačku vlevo. A začínají prvním útokem. Klepiš poslal na led. Persona, který se tam objevuje, tak pozor, Švédové nasazují jiný útok a rychle prostřídávají. Bengt Otte Gustafsson má zřejmě nějaký plán. Protože celý turnaj zahajoval Tony Mortensen jako první centra, ale dnes je to jinak. Umark. Andersson. Brání ho Klepiš. Andersson ještě pokračuje, rozsíval ho, tlačí na mantinel. Teď už může hrát Klepiš, Jágr. První formace potřebuje po 50 sekundách vystřídat, naskakuje druhá. Tak Němec s Čáslavou se objevují znovu ve dvojici. A před nimi klasika Voráček, Marek a Rolinek. Marek proti němu Beckman. Marek jenom nahodil do útočného pásma, tam je Ekman Larsson. Harju přihrával do středního pásma, kotouč se odráží Krachunkovi. Marek tu přihrávku nezastavil a po zakázaném uvolnění se bude vhazovat před Vokounem. Tak první zjištění, které stojí rozhodně za zmínku, je způsob, jakým Bengt Otte Gustafsson přeměnil pořadí svých útoků. Trošku to vypadá, jako by chtěl ten svůj nejúdernější útok poslat proti naší čtvrté formaci. Protože ti ještě nebyli na ledě. Už je tam třetí, dnes tedy třetí útok Švédů. Jinak obvykle čtvrtý, Pettersson, Nylander a Wallin. Přesně tak. Novotný ještě stihl vystřídat, takže Voráček teď jenom odevzdá soupeři a pustí do hry Červenku a Kašpara na ledě. Kompletní třetí útok v obraně čtyřky, Blaťák a Rakunek. Blaťák tlačí Wallina. Pettersson. Červenka. Novotný. Tady je Kašpar a přihrávka na Červenku neprošla. Naše obrana střídá, rychle se na led
dostali Rozsíval a také Mojžíš. Mojžíš má rozehrát útočnou modrou, zakázané uvolnění. No a teď poprvé, po 2 minutách a 15 sekundách na ledě útok, který je nejnebezpečnější, Pervis, Svensson, Mortensen a Nilsson. Vladimír Růžička v debatě s Markem Kvapilem, který půjde za chvilku do hry. Novotný vyhrál Buly, Mojžíš. Novotný Rozsíval. Kvapil rychle naskočil do hry, zřejmě o tom si povídal s Vladimírem Růžičkou při pauze. A neudržel po útočném pásmu. Český tým začíná opatrně vyčkávací taktikou ve středním pásmu. Nokoun rozhrává, ale Nilsson ještě udržel útočné pásmo. Pervis, Svensson, Mortensen proti Rozsívalovi. Rozsívalo zatím nepouští do šance. Pervis, Svensson. Hubáček. Blaťák. Puk je ve středním pásmu. Anderson. Čáslava. Teď nemohli Švédové zaútočit. Jejich první útok střídá zatím tedy spíš seznamovací pobyt na ledě. Teď Vampola vyrazil Backlundovi hokejku. Pardon, samozřejmě. Vampola s Klepišem tam teď docela zajímavě rozjeli ten útok. Jágr otočil se kolem Persona, vyrátka před branku a Baku už ozbrojený holí zráží za švédskou klec. Ještě Jágr bojuje o puk a nakonec ho posouvá k Blaťákovi. Persson, Anderson, je u něj Klepiš, Anderson před bránou a naštěstí ta přihrávka prošla. Anderson a teď zase Persson, naštěstí se netrefil, ale bude se vylučovat. A je tu první trest, 2 minuty za podražení. Na trestnou lavici půjde český hráč. A bude to zřejmě Jaromír Jágr. No to jsem zvědavý, protože mě přišlo, že Persson při tom pokusu o rychlou střelbu spíš ztratil rovnováhu sám. Byl tam samozřejmě blízko Jaromír Jágr. Já bych tohle jako faul teda rozhodně neviděl. Protože Persson ztratil rovnováhu dřív, než z Jágrova hůl přijel. To přiblížila vůbec švédskému útočníkovi. Jágrův 5. trest na tomhle turnaji. Český tým si počíná celkem slušně. Pouze tři hráči mají teď momentálně 10 trestných minut a to je maximum. Švédská přesilovka 8. nejlepší na tomhle turnaji. 17% využití, 4 góly ze 23 možností. A české oslabení výborné, perfektně Vokov zasáhl proti střele Valína. Richard Valín doplnil tu elitní přesolovkovou pětku místo mladého Pervis Svenssona. A Švedům se tahle varianta vyplatila, ale český tým má Rolinka na oslabení. Je teď ve dvojici s Kašparem, Rolinek háčkuje kolem Valína. Ten se mu nemůže dostat na kobylku. Konec. Musí Švedové začít od Gustafsona, mezi tím český tým by střídal, naskočili. Obránci Rozsíval a Mojžíš, předu zůstal Kašpar a přišel Novotný. Umar, Persson, Rozsíval, ne, Mojžíš tam je a Karlssonovi utíká puk, Novotný se ho snaží dostihnout a pozor, Novotný fauluje, český tým bude hrát ve třech, Novotný, jak vypichoval Karlssonovi puk, tak se mu hůl svezla do obličeje švédského obránce. Se snažil nadzvednout hokejku a zaklnil, no bylo to škrtnutí, bylo tam asi hokejka v obličeji byla. A tady ta nebezpečná situace, kdy Valin se obtáčel kolem Vokounovy branky, podívejte se, Tomáš Vokoun měl co dělat, aby špičkou betonu vykopl ten puk na poslední chvíli, ten puk už směřoval do naší prázdné brány. Novotný na trestné lavici, český tým bude rád 53 sekund ve třech. Na ledě je Čáslava, odborník na tyhle situace a před ním Koukal a Rolinek. Takže pardubická trojka s Vokounem za zády.
a Švédové ponechali na ledě svůj elitní blok. Magnus Johansson, Mortensson, Magnus Johansson, Mortensson. Přihrávka na Nilssona. Před brankou je Pervi Svensson, který se tedy vrátil do té sestavy. Vystřídal Valina. Eriksson trefil Koukalovu hůl. Výborně. A teď dokonce Kašpar chvilku zdrží Švédy. Na jejich území ještě Hubáček se tam odvážně hrne z mantinelu za pukem a to byly moc důležité sekundy. Švédům to zpoždění bude chybět, Jágr skáče na led a půjde poprvé na tomhle turnaji do oslabení a hned vybojoval puk a Hubáček ho může vyvést. Ještě minutu bude na trestné lavici Jiří Novotný. Karlsson. Persson. Zastavuje ho Němec. Harju. Ekman Larsson, jeho nahození tečované vedle. Umark. Karlssonova střela mimo. A puk je ve středním pásmu. Ekman Larsson. Němec se snaží vybojovat puk a daří se mu to perfektně. Perfektně teď hrál Ondřej Němec u mantinelu a 15 sekund nás dělí od konce švédské přesilovky. Karlsson. Švédové nemohou do útočného pásma. Až teď. Persson. A pozor na tohle. Tam zůstal úplně volný Umark, ale Novotný už je na ledě. A český tým v plném počtu. Novotný se zapojil do brany, ale Umark tady má šanci a výborně bokoun. V čase 7:19 máme za sebou horké chvilky při švédské přesilovce, ale stále platí skóre 0-0. Linus Umark měl největší šanci, ale nedokázal tu přihrávku zvolit, trefit dobře. No a mužstvo Vladimíra Růžičky hned na začátku si vyzkoušelo v semifinále svou parádní disciplínu hru v oslabení. A zvládlo ji výborně, protože vlastně jsme nenechali Švédy pořádně vystřelit a střela na konci byla už dálky zápěstím. Švédové párkrát netrefili bránu, ale Bokou nemusel vytáhnout žádný zázračný zákrok. To byla ta přesilovka pěkně dlouhá. A hlavně byla zesílená 5-3. Teď už na ledě kompletní první útok. Klepiš na buli, proti němu Persson. Andersson získal puk a Vampola se neprosadil. Backlund. Andersson, na mantinel ho tlačí Blaťák, který zastavuje i Persona, výborně tam teď znovu pracuje Miroslav Blaťák, Persson zadovka do rohu a tam už je Blaťák první a vyhazuje. Ale... Bylo to stečí. Naštěstí. Tam to bylo odražený otvrzené sklo přes ohrazení. Švédští fanoušci jsou v hledišti v hojném počtu, ale řekl bych, že přece jenom neodolají tomu tlaku, tomu náporu českých fanoušků, kteří přijeli sem do Kolína nad Rýnem pozbudit národní tým v semifinále mistrovství světa. Jágr. Musí začít znovu. No a jeho akce hned zvedá ohlas z publika. Klepiš. Na modré Rachůnek, jeho nahození před branku, tam je Jágr a také Vampola, ale nikdo nedokázal dorazit ten puk. Dobře, Švédy zastavil Blaťák, ale další faul Klepiš, 2 minuty za hákování. No, tak trošku to začíná připomínat ten loňský zápas, kdy za jakýkoliv zákrok holí jsme byli vylučovaní, tvrdě trestaní. Pravda, Klepiš tam přiložil hůl do výstroje Andersona, ale no, rozhodil ho. Tohle faul byl. Tohle se tady na turnaji bohužel píská. Jen nepodlehnout nějakým nesprávným negativním pocitům křivdy. Český tým se musí vypořádat s událostmi tak, jak přicházejí na ledě švédská druhá přesilovka. Na oslabení dvojice koukal Rolinek předu po braně Čáslava a Němec. Švédové nasadili dvojici Umark Harju
která je typická s tím kroužením v rohu. Umarfit přidává na modrou, Karlsson pálí a puk je vedle naší brány a teď lokou a je to gol. Johan Harju doráží a Švédsko využívá přesilovku, čas 8:29. Tomáš Lokon se rozčiluje, asi tam byla nějaký zákrok, naznačuje vysokou holí. Vůbec nevím, tam to vypadalo, že puk se odrazí za brankou, najednou ležel před Vokounem, úplně volný. Naši na chviličku ztratili koncentraci, přestali hrát a v ten moment tam byli Švédové agresivní, dokázali na dvakrát dorážet. Johan Harju nakonec někde pod Vokounem prostrčil ten puk, tak pojďme ještě jednou. Střela z voleje, Vokoun vyrá... Aha, tak Harju zasál ten puk, no někde na úrovni horní tyče. A sklepl ho dolů do Vokouna. Tenhle záběr bude zajímavý, ale byl moc rychlý. Ne, já si myslím, že to nebyla vysoká hůl. Harju neměl tu hokejku vysoko, aby nad hranicí horní tyčky. Já si myslím, ne, tohle určitě bylo v pořádku. Bohužel. A tady je ta dorážka. Chvilka zmatku, jedna dorážka, druhá dorážka a bohužel už je to gol. Johan Harju dává čtvrtý gol na tomhle turnaji a český tým teprve po druhé inkasuje při oslabení a Švédové dávají tu uklidňující první branku. Teď se oni mohou zatáhnout zpátky a mají další možnost. Novotný, červenka, Novotný, znovu červenka, před brankou je Kašpar a také tam přijížděl Rozsíval, ale Švédové přihrávku zastavují. Mojžíš ve středním pásmu, Rozsíval. Mojžíš. Kvapil. Už je v útočném pásmu, přihrávka před bránu a tam hlídkoval červenka. Zlaťák. Rachunek. Hubáček. Dobře se dostává, probíjí útočného pásma a teď nevím, Martine. Se pískal už. Rozhodčí, který to sledoval, upažil, ale teď už se bude vylučovat a Hubáček nakonec za zákrok, který byl, řekl bych, míň faul, než to, co jsme viděli předtím, přece jenom přinutil Švédy k nedovolenému zákroku. Na trestnou lavici půjde Magnus Johansson, anebo Tony Mortensen. To bude Mortensen. Za tohle to. No, přidržel Hubáčka, dejme tomu, ale... Je otázka, kdo toho držel. Ten faul byl předtím daleko horší. No, zdá se mi, že rozhodčí v tom začínají trošku plavat. První přesilovka českého mužstva. Jak jsme na tom? V početní převaze 7 gólů z 35 možností, přesně 20% využití. Šesté místo na tomto turnaji. No a důležité je, že hned v úvodu vám pola vyhrál Buli, Rozsíval. Jágr bude pálit, ale jeho střela sražená. Čáslava má puk a přidávka před branku. Kotouč je pod Gustafsonem a nakonec se ještě dostal do hry. A pozor, teď na druhou stranu Harju. Vokoun a ještě Šeperson minul dorážku. A pozor, bude se vylučovat. 2 minuty zasekání. Švédové to oslabení a to přečíslení hráli ve výhodě a na trestnou lavici půjde český hráč. U švédské brány leží přeseknutá hůl. Jako důkaz toho, že tam došlo k sekání. Už jsme se o tom tady několikrát bavili, rozhodčí, jakmile vidí klepnutí do hole. Nic se neděje, jakmile hůl praskne, je to sekání. Tak asi Petr Vampola půjde posedět. Tak jsme tu přesilovku nehráli dlouho a Jaromír Jágr teď debatuje s jedním z hlavních rozhodčích. Ale zatím to není nic platné. Hrát se tedy bude ve čtyřech. Rolinek Marek, obraně Rachunek a Blaťák. Markovi utíká puk, Persson. S
Souboj Persson Blaťák pokračuje v druhém rohu. Unek sleduje celou situaci a je připraven zasáhnout proti Andersonovi nebo vyškrábnout puk. Nakonec se mu to podařilo a má teď nalevo trošku volna Marek Gunnarsson. Andersson. Čáslava ho nepustil za pukem, Rolinek, Němec, Čáslava. Hubáček, znovu Čáslava. Hedman vystihl správně českou rozehrávku a náš tým má zatím velké potíže s tím dostat se vůbec přes modrou čáru, přitlačit Švédy. Je vidět, že soupeř se hodně poučil z předchozího utkání v základní skupině, které prohrál 2-1 a v kterém český tým předvedl excelentní první třetinu. Pervi Svensson. Čáslava. Přesně daleko na Novotného a Švédové už jsou kompletní. Začíná i zkrácená přesilovka, ale vhazovat se bude ve středním pásmu. Švédové nás zatím vůbec ničemu nepustili. Přejít přes střední pásmo je velký problém a hlavně, když už se dostaneme do útočného pásma, tam neudržíme kotouč. Švédští obránci jsou hodně důrazní a rychle rozehrávají puky pryč, takže ani opticky se nedostaneme do nějakého tlaku. Nenutíme soupeře, aby eventuálně udělal chybu. Ani pohyb hráčů není dnes zatím tak svižný jako v těch předchozích zápasech, třeba i proti Finsku, byť jsme od začátku také prohrávali 0-1. Ve hře 5-5 jsme měli proti Finům daleko víc šancí. Teď ale třeba přečkat přesilovku, už je Vampola na ledě, ale Švédové ještě zůstávají v útočném pásmu. Nylander, bráněný Mojžíšem, rozsíval, si vzal na starost Mortensona a pokuš má koukal, napravo rozjetý Vampola, má tam Kašpara, přirává mu. Ještě zpátky Vampola, ne, nestačí zakončit. No a teď zase zákrok na Vampolu, na hranici pravidel, rozhodčí zůstávají v klidu. Ekman Larsson, Beckman, Nilsson, Persson. Bokoun vyráží, Vampola, zpětná přirávka hodně riskantní, zahání teď Blaťáka do souboje. Ve vlastním obraném pásmu Jágr postrčil kotouč přes čáru. Teď musí Němec rychle zpátky. Ale znovu to zvládl proti Andersonovi i proti Backlundovi. Jágr, Klepiš. Předávka Jágrovi, ten má na zádech Persona. Marek půjde na pomoc, ale kotouč odskakuje od hole. Magnus Johansson. Nebude to zakázané uvolnění, Blaťák rozehrává a Marek zakládá další akci. Nahození pro Rolinka, Boráček, Marek, jeho střela mimo. Čáslava na modré čáře. Už musel vypálit, ale za to spíš taková hra na odraz od zadního mantinelu. Boráček má kotouč, brání ho Umar. Rozsíval. Těch soubojích jeden na jedno jsou dnes Švédové silní. Český tým teď trošku zvýraznil napadání a hned je to znát. Podívejte se, Rolinek. Nestačil se obrátit a teď zase Umark na druhé straně. Enkvist dostává přihrávku. Umark ještě, že nespracoval a teď zase rozsíval. Zasáhl Umarka takovým háčkem na hranici pravidel. Enkvist a Vokoun vyráží Harjoho střelu. Umark. Rolinek ho netrefil, ale Blaťák. Ano, a teď je tu červenka. Oh, to je škoda. Červenka se tam dostal do dobré pozice, vystihl pohyb švédských obránců, ale nespracoval ten pas. Takže pouze zakázané uvolnění. To vyhození se mu zpracovalo špatně, šlo mu přesně do pohybu mezi nohama. Takže to se strašně špatně chytá. Johan Harju měl obrovskou příležitost. To takové podivné sklepnutí, které mu tam připravil Enkvist.
Ale my se podíváme na jeho gól. Byl hodně důrazný na brankovišti. A hlavně tam byl strašně dlouho úplně sám, mohl dvakrát dorážet. Tomáš Okon ukazoval sklepnutí vysokou holí, ale já si myslím, že to asi nebylo až tak vysoko na té Čivana Hariu. Záběry, které jsme viděli, nám ukázali hůl švédského útočníka spíš pod horní tyčí. Švédové měli drobné problémy, tak jako včera netrénoval Klepiš, přípravu Švédů vynechali Magnus Johansson a náhradní brankář Markström, který dnes není ani na střídačce, zranil se při fotbalové rozcvičce v Mannheimu, kde před halou na mokrém povrchu uklouzl, přichlápl si nohu a je z dalších bojů vyřazen. No a to druhé zranění bylo vážné, tedy přesně řečeno druhá absence byla vážnější, Magnus Johansson. Švédský kapitán má problémy s kolenem, ale dnes hraje a na jeho pohybu není znát žádný zdravotní neduch. Marcus Nilsson vyzkoušel z velkého úhlu Tomáše Okouna, ten byl v pohodě. Problém potouču krvu naší pravé tyče a my jsme konečně mohli vystřídat, protože po tom icingu vystřídat nemohli. Kašpár. Plaťák. Neostražená střela do ochranné sítě, Bully tentokrát před Gustafssonem. Český tým potřebuje nějakou podařenou akci. Škoda, že se nepovedla ta předávka Červenkovi do úniku. Jedna přihrávka může všechno změnit. Hráči samozřejmě nastupují v trochu jiné situaci. Už nejsou pod takovým tlakem, ale paradoxně to může týmu uškodit. Že už nemá co ztratit, ten pocit určitého uvolnění. Musí zase vystřídat odhodlání, poprat se o postup do finále. A jít až na doraz. Ekman Larsson. Ekman. Předtím je koukal, na ledě je tedy čtvrtý útok. S Kvapilem a Hubáčkem na křídlech koukal, zatím zadržuje Ekmana. Ekman Larsson a Švédové teď nepřešli přes střední pásmo, koukal, to bude mít ale těžké. Hubáček už je ve středním pásmu a vrací kotouč zpátky. Čáslava rozsíval. Hubáček střídá, na ledě se opět formuje první útok. Čáslava čeká, až naskočí také Jágr. Vampola už má puk a prochází přes střední pásmo. I přes Erikssona stále drží kotouč, už je za švédskou bránou. A tam naráží, už těch Švédů bylo na něj moc. Persson. Andersson. Čáslava mu sáhl do střely. Ale ještě hraje Persson. Backlundovi podjel kotouč pod patkou a teď může hrát Jágr. Jágr stále drží puk. Nakonec překvapivý pas na Klepiše. Gustafsson neměl hůl. Znovu Klepiš. Backlund ho obral o puk. Marek. Karlsson. Enqvist. Umark. Oh, teď obrovská Voráčková chyba. Naštěstí Okou dával pozor a Voráček pak stihl svůj omyl napravit. Rachunek, Plaťák. A další riskantní přihrávka. Švédové jsou znovu výborně připravení na semifinále z Čechy. A přesně odhadují pozice a způsob vedení útoku, zakládání akcí. Podobně nás trápili i v loňském čtvrtfinále. Kašpar v útočném pásmu před brankou, teď úplně volný Červenka, ale přihrávka se k němu nedostala. Kašpar, Mojžíšová za gól! Tak nevím, jestli Mojžíš nebo Novotný, ale v každém případě 2,5 minuty před koncem první třetiny. Blesk z čistého nebe, jinak se tomuhle gólu říct nedá. Česko vyrovnává na 1-1. Taková nějaká nenápadná akce, ale Moží si tam udělal na modré čáře místo a Gustafsson měl absolutně zakrytý výhled, on vůbec nic neviděl.
šel do toho univerzálního rozpleku. Podívejte se na to ještě jednou. Tam výborně cloní Novotný ve dvojčce s jedním ze Švédů. To nebylo tečované, to byla přímá čistá rána Mojžíše. Krásně trefená nad beton Gustafsona. Vidíte, jak byl zmrzlý v tom postoji, on vůbec nevěděl, že střela letí. Tak vida, rodák z Kolína se prosazuje v Kolíně nad Rýnem. Tomáš Mojžíš, který hraje ve švédském Mudo. Elitserien, znáte tedy nejlépe dnešního soupeře a teď měl na své holi ten správný kousek štěstí. Dlužno dodat, že to byla teprve čtvrtá střela na Gustafsona, zatímco Švédové pálili na Vokouna už 10krát. Valin nepřešle přes Němce, ale koukal, nespracuje a tohle bude zakázané uvolnění. Tak rozhodně se nedá říct, že by ta třetina patřila našemu týmu. Švédové byli jednoznačně aktivnější v tom napadání, nám dělali velké problémy, ale tenhle gol všechno mění, všechno maže. Vracíme se na začátek a náš tým by si z tohohle mohl vzít povzbuzení a přidal na aktivitě. Těžká chvilka pro Gustafsona a tady je Artur Skirbe, pokud mě zrak nešálí. Bývalý vynikající lotyšský golman, který teprve nedávno ukončil kariéru. No a Švédové pochopitelně nejsou spokojení s tím, že třetina, které byly lepší, stojí momentálně 1-1, ale podívejte se na Kvapila, jak postupuje do útočného pásma. Na chvilku oklamar Ekmana Larssona, předávka Koukalovi. Střela na Gustafsona, ten vyráží. Blaťák. No a bílý pohyb po ledě momentálně výraznější, mnohem víc než na začátku, ale pozor. Rychle zpátky, dobře Kvapil, zastoupil teď obránce. A český tým stihne vystřídat. Backlund. Anderson. Proti němu Rakunek. Anderson se otáčí a Blaťák jde za pukem. Jágr jenom máchl holí po kotouči Magnus Johansson. Persson. Probudili se také diváci. Mojžíš. Sražený Backlundem a Persson může hrát. Persona musí bránit. Jágr, teď přihrávka na Magnuse Johanssona, výborně tam pokryl prostor Vampola, poslední minuta první třetiny. Švédský kapitán Magnus Johansson nepřešel přes Jágra, kotouč ve středním pásmu. Persson. Eriksson. Startuje mu Umark. Znovu Eriksson. U něj Voráček. Přihrávka sražená a nakonec Rolinek dokopal ten kotouč doslova na Mojžíšovu hůl, offside a dokonce zakázané uvolnění 32 sekund před koncem první třetiny. Jakub Poráček zatím čeká na svůj gol na tomhle turnaji, podobně jako Petr Vampola. Ale předvedl několik výborných akcí a zvedá výrazně koeficient nebezpečnosti druhé formace. Vampola proti Enqvistovi na buli, ale Vampola se zdržel při nástupu a tak je okamžitě vykázán. Rozhodčí se tady opravdu nezdrží s nějakými debatami. Zvedeme vyhráli buli, Karlsson pálí a Rolinek tu ránu pokryl. Švédové se zlobí, že Rolinek umyslně přidržel ten puk ve výstroji, ale co s ním tak asi hráč má dělat. Když dostane ráno do břicha. No a český tým teď chtěl vystřídat, ale znovu poněkud otálel a hlavní rozhodčí posílá Mojžíše zpátky do hry. Vrací na střídačku Čáslavu a Němce. Rolinek znovu vykázán z kruhu provazování, místo něj proti Enqvistovi Marek. Umark. Před brankou je Harjo a výborně Vokoun. Tam teď Tomáš Mojžíš špatně pohlídal Juana Harju, ten se vysmekl po vazování. Umark objel celou tu skupinku, která se tam prala o puk a podívejte se. Harju měl chviličku volnou hůl,
trefil Tomáše Vokouna jenom do plastronu. To byla nepříjemná situace, on samozřejmě útočník nemá moc času mířit v takovéhle situace, ale nebezpečné to teda bylo. 22 sekund do konce první třetiny a opět Novotný vykázán z kruhu pro vhazování. A hlavní rozhodčí už jedou upozornit naši střídačku, aby zrychlila výměnu hráčů. Protože Červenka šel opravdu hodně pozdě na led. Teď se ale hodí, že Červenka je na ledě, takže místo Novotného, několik místo Vampoli. A Červenka získává puk pro Mojžíše. Vyhození do středního pásma, Hedman nezastavil. Karlsson. Němec. Potom už znovu ve středním pásmu Hedman, Karlsson a první třetina končí. Počet střel na branku 11-5, ale na skore 1-1 zásluhou šťastné střely Tomáše Mojžíše. Přiznejme si, že Švédové byli lepší, Johan Harju také jejich nápor vyjádřil přesilovkovým gólem. Tomáš Vokoun měl první třetině hodně práce. Pár nesmírně důležitých zákroků zase předvedl a podpořil snahu mužstva. Dvojice Umark Harju, která tak dobře odstartovala sezónu v Karlových Varech při českých hrách, jako by se rozpomněla na začátek sezóny, protože ten vnitřek, ten prostředek nebyl zas tak zářivý. A Bent Åke Gustafsson při svém posledním boji s Vladimírem Růžičkou znovu připravil Švédům účinný taktický plán, je potřeba se s ním vypořádat. Na ledě zahajovací formace, Jágr, Vampola, Klepiš, Rosíval a Mojžíš. A znovu Kotouč letí za Vokounovu bránu, první je tam Andersson, bráněný Mojžíšem. Backlund, vyhrávka před bránu, kterou zastavuje Klepiš a už vyráží dopředu a tohle vypadalo zajímavě, než se Kotouč odrazil o Vampolovi brusle. Ale Klepiš bojuje o Kotouč, ještě Jágr se zapojí do napadání. A Persson s ním má problémy. Za brankou už je ale v klidu Magnus Johansson. Backlund. Jágr jako vždycky z první formace střídá první. Už tady naskočil Voráček, na ledě je také Rolinek. A Marek, naše druhá řada. Marek má puk. Na pravé straně ho střela. Gustafsson vyráží. Lukáskový zákrok Gustafssona. Jan Marek dobře vybrusil ve středním pásmu. Voráček vyhodil Kotouč, měl dobrou rychlost Marek. Pěkně vystřelil, ale Gustafsson holí. Ještě před tím, před betony, ještě před tím rozklekem holí usměrnil puk mimo, úplně na tribunu. Takhle to má vypadat. Rolinek. Ekman Larsson. Blaťák ještě udržel útočné pásmo. Tentokrát měl Gustafsson dobrý výhled. Tohle bude důležité. Dokáže se udržet delší dobu v útočném pásmu. Právě ty opěrné body kolem mantinelu modré čáry, tak abychom dokázali Švédům vracet puk za jejich branku. Vracet puk na branku. Tam se získává tlak, tam se získává sebevědomí. Enqvist vyhrál buly proti Rolinkovi. Marek ale napadá Beckmana. Proti Ekmanu Larssonovi vystartoval Boráček. No a Švédové už to nemají tak snadné s přechodem přes střední pásmo. Boráček, Marek, Boráček. Na modré rozsíval. Jeho nahození se snažil tečovat Rolinek. A znovu Tomáš Rolinek. Před brankou je Boráček, ještě Marek tam je. Puk stále ve hře. A mezi svými bruslemi ho skryl Linus Umark. Dobré střídání naší druhé řady a bude se vylučovat na švédské straně. 2 minuty za nedovolené bránění půjde odsedět na trestnou lavici obránce Christian Beckman. Tak začátek druhé třetiny už vypadal lépe. Promiň. Brankou. Tohle to bylo to nedovolené bránění, on se tam pletl, ale
Tady se dobře zorientovali Marek s Voráčkem. Voráček střílel jenom do betonu Gustafsona. To byla horní hrana betonu. Teď jsme zase měli trochu smůly. Přesilovku rozehraje červenková formace Novotný na buli. Kašpar jako střelec v obraně Blaťák a Rachunek. Ale musíme začít od Vokouna. Čverové se brání s Valínem Enquistem v obraně Magnus Johansson a Hedman. První obrana. Rekronur. Kašpar, Blaťák. Napravo Rachunek. Kašpar. Jeho nahození za bránu zastavuje Hedman. A Valín vyhazuje v pohodě. Blaťák. Novotný. Vybral si špatnou cestu. Přes dva Švédy. Rachunek. Červenka. Přihrávka na Kašpara neprošla a náš třetí útok střídá, naskakuje první. Blaťák. Rachunek. Blaťák. Vampola. Bude u puku první. Udělal to dobře. Jágr. Jeho přihrávka se zadrhla o Erikssonovu hůl a Švédové se zatím úspěšně brání. Andersson. Hedman. A ještě jedna přihrávka zpátky, tak tahle přesilovka se českému týmu vůbec nedaří. Andersson. Mojžíš. Takhle to nepůjde. Hedman. Magnus Johansson. Znovu Hedman. Vampola. Jágr. Nahul soupeře a Persson už je v útočném pásmu. Švédové kompletní. Personova střela sražená do ochranné sítě, ale tahle přesilovka tedy byla snad vůbec nejhorší na tomhle turnaji. Teď jsme to Švédům hodně usnadnili, bylo tam spousta nepřesných přihrávek. Kolikrát jenom jsme trefili hole švédských hráčů. Kolikrát jsme si nebyli schopni přihrát na 4 metry. Ta přesilovka skutečně našim nevyšla. Umark. Čáslava ho brání, Umark se vytočil kolem brány. Stále je u něj Čáslava, Umarkova střela Vokoun zasahuje. Čáslava ho nakonec dostala aspoň pod takový tlak, aby mohl střílet jenom backhandem a tohle by neměla být střela, která překoná našeho golmana. Tomáš Vokoun, podívejte, žádná velká rána. Tomáš Vokoun úplně v pohodě, s lapačkou připravený. Rolinek proti Enquistovi na buli. Enquist vyhrál, Ekman Larsson nevypál. Voráček stál příliš blízko. Němec. Švédové ho nahnali k mantinelu a tak Němec pouze nahodil puk na švédskou bránu. Ekman Larsson. Umark minul a tohle by mělo být... Ne, nebude. Kutouk se ještě stržel ve středním pásmu. Špatná Voráčková přihrávka, Ekman Larsson. Beckman. Umark. Pozor na Valína, který tam byl v dobré pozici. Naštěstí nezakončil Marek. A bude se znovu vylučovat a na trestnou lavici půjde znovu švédský hráč. 2 minuty zadržení. Tak teď zase přísné posouzení na švédské straně, protože Marek se tam probíl přes Švédy. Jenom takové lehké přidržení a hlavní rozhodčí už trestá. Teď se zase zlobí Švédové, ale český tým bude hrát dlouhou přesilovku a doufejme, že si spraví chuť. Linus Umark fauloval Jana Marka. Ani o tom neví, tady si ho přidržel, ale je... Marek zase měl zaklesnutou ruku v jeho. Ale něco podobného odpískali rozhodčí první třetě nám, takže řekněme, že se to vyrovnává. Vedu se nepodařilo vyhodit. Blaťák, Klepiš.
Jágr, ale zase špatná přihrávka, do které sáhl Beckmann a Schwerber vyhazují. Klepiš. Už je v útočném pásmu. Jágr na modré rozsíval, vrací Jágrovi. Před ránou se motá Blaťák, Vampola. Jágr. Jágr o nahození, Blaťák tečoval, ještě Vampola za bránou. Rozsíval. A z druhé strany pálí Klepiš a Gustafsson zasahuje. A tohle už byla podstatně lepší přesilovka českého mužstva. Důležité bylo, že jsme se udrželi v útočném pásmu, dokázali kombinovat daleko od Švédu, dobrá střela křížem, ale dva hráči stojí před brankou a nikdo před Gustafssonem. Chtělo by to posunout, rozptýlit tu dvojičku tak, aby jeden stál přímo v dráze střely, druhý mohl dorážet. Kašpar Červenka, Novotný, obraně Němec, Rakunek. Tentokrát vyhrané boli, Rakunek pálí a Gustafsson připraven. Dobře to udělal Karel Rakunek, hned po vůli měl příležitost, udělal krok dopředu a bum, musíme hodně střílet. Dobře tam Novotný pomohl na vůli, Rakunek měl volnou cestu vpřed, ale Gustafsson byl na svém místě. Takže znovu Roman Červenka na vůli proti Pressonovi, Červenka opět vyhrál vůli a znovu hraje Rakunek. Novotný před brankou Kašpar, Červenka se přesouvá k hrazení. A Novotný před bránu, je tam i Němec. Rachunek. Němec tam různě kormidluje kolem brány. Novotný se obtáčí zcela. Ještě je tam Kašpar, ale neměl možnost vůbec zakončit. A Hedman dovedl toto už do středního pásma. Rachunek střídá. A teď tam trefili. Tím nahozeným pukem naši hráči. Právě střídajícího Rachunka. Čáslav už byl na ledě, ale Rachunek vůbec nevěděl, že se dotkl puku, nebo že ta přihrávka šla na něj. Čáslava, Novotný. Verve zastavují akci, Beckmann, Němec, Novotný už potřebuje vystřídat, stejně tak Kašpar, Červenka ještě zůstává, ale už také míří na hráčskou lavici a pouští do hry Jana Marka. Rolinek, se brankou je Voráček. Rolinek mu dává půl, Voráček, poslední sekunda a už jsou Švédové kompletní. Voráček teď ale objíždí útočné pásmo, zajímavě tam nabízel na teč Rolinkovi nebo Markovi. Ještě rozsíval, udrží hru na švédském území. Voráček bojuje s Beckmannem. Švédové posunuli kotouč do středního pásma, ale už zase letí za švédskou bránu, jenomže Marek stál v offsideu. V čase 27:11 hraje Švédsko s Českem v semifinále mistrovství světa stále 1-1. Hazování před Tomášem Bokounem. Ten offside byl posouzen jako úmyslný. Na ledě Koukalova formace a Ben Oke Gustafsson, který dnes má jako domácí kouč výhodu druhého střídání, nasazuje svůj první útok. Mortensona koukal na buly. Pervi Svensson. Karlsson pálí mimo. Z druhé strany Hedman. Mortensson, Bokoun, to bylo nebezpečně blízko u tyčky a Bokoun ten odražený puk musel zasáhnout svou rukavicí, které drží hůl. Pervi Svensson bojuje s Mojžíšem. Dobře zapracoval Hubáček, ale nepodařilo se mu dostat puk ven ze třetiny. Tak to zkouší znovu v kombinaci s Mojžíšem a ten hledá Kvapila na červené čáře. Hedman zastavuje naši akci. Ale má potíže s Kvapilem, nakonec se mu podařilo rozehrát Karlsson. Obě strany vystřídali, ale tady ještě zůstává Markus Nilsson. Mortensson jenom ke Kvapilovi. Koukal už je dlouho na ledě. Klepiš. Mortensson. Pervi Svensson. Čáslava. Němec. Klepiš. Byl faulovaný.
Tak to, co pískali v první třetině zámořští rozhodčí českým hráčům, teď trestají u Švédů. A tohle byl jednoznačný faul švédského obránce, nestačil bruslit s klepišem, musel si pomoct zákrokem rukou, sice tam spal rameno, zeč mohla, ale myslím si, že to byl spíš zákrok rukou a tím pádem držení. Já jsem tlumočil rozhovor švédských novinářů s Petrem Hubáčkem a Švédové byli přesvědčeni, že Hubáček na začátku toho našeho vzájemného utkání ve skupině přifilmoval nějaký pád a Švédové od té doby cítili takovou zvláštní křivdu, ale přiznám se, že si nevybavuju vůbec tu situaci, v které by se něco takového mělo stát. Nespomněl si ani Petr Hubáček. Teď na trestné lavici Jonathan Eriksson. Třetí přesilovka českého týmu v řadě. A na ledě první formace. Vampola zlomil na půli hůl. Takže pustil do hry Marka. Rachunek, Blaťák. Marek. Marek se rozjíždí. Jágr. Marek. Blaťák, Marek. Kapička na Blaťáka, ten pálí. Vedle švédské brány a teď Enqvist může vyhodit. Blaťák. Persson. Krouží kolem Blaťáka a šetří čas. Vampola se vrátil do hry. Voráček. Němec vypálil, ale rána mu nesedla. Beckmann. Němec. Jenom na hole soupeřů. Voráček bojuje s Valínem. Rolinek. Němec. Marek. Přešel do útočného pásma. Rozsíval to, zkouší, ale to už je. Švédská sestava sformovaná. Magnus Johansson. Švédové kompletní. Eriksson opouští trestnou lavici. Tak tahle přesilovka se zase spíš nepovedla. Venkovou zadovku sbírá Nilsson. Eriksson. Lokoun vyrazil jeho střelu, ale hazovat se bude v našem obraném pásmu. Ta obráněná oslabení dávají Švédům pochopitelně sílu. Ale do druhé třetiny jsme nastoupili daleko aktivněji. I z toho vyplývají ty fauly Švédů. Daleko lépe se pohybujeme, ale ty přesilovky, řekl bych, že náš tým všechny liché přesilovky zahraje mizerně. Studou tu druhou pořadí. Zahráli i hráč výborně, takže doufujeme, že ta příští, že bude zase sudá, že bude zase dobrá. Nilsson pálí. Mortensen vyhrál buly proti Červenkovi. Posíval. Červenka už může do útočného pásma a probíjí se až ke střele, ale Gunnarsson mu vychýlil mušku. Nilsson. Kašpar. Karlsson. Ekman Larsson. Obchází Kašpara, předávka Ekman Larssonovi. Rachunek, teď nebezpečné rojení motých dresů a Enqvist dává gól, odražený kotouč. Našel nejrychleji a Švédsko znovu vede. Čas 31:25. Teď zase Švédové kombinovali spíš na náhodu, to nahození před branku to nemělo adresáta. To bylo jen takové posunutí, plácnutí do puku. Najednou z ničeho nic se puk objevil na Enqvistově holi. Pak ještě jednou takové krkolomní přechod útočného pásma. Teď při takové nahození před bránu, kde není nikdo, ale od našich bruslí. To je snad Mojžíš, který tou bruslí usměrnil puk.
tu přihrávku přímo na Enquistovu hůl a ten měl snadnou pozici do odkryté Kokounovy branky. Andreas Enquist dává svůj první gól na tomto mistrovství, ale už má 4 body do tabulky produktivity. Moc důležitý gól pro Švédsko, nešťastný pro nás. Švédové znovu vedou. Trošku podobné situace jako v první třetině, tam byli Švédové aktivnější, my jsme vyrovnali. Teď zase jsme byli my aktivnější, gól dali Švédové. Koukala Harju na vůli. Blaťák rozsíval. Blaťák. Zakázané uvolnění. Nebude. Tak se před čárou neschodli. Dal jsem se na toho, který má zvednutou pravačku Hubáče, který může hrát a teď je tu Blaťák, je ostřela. Ještě tam je koukal a nestačil dorazit. Byl atakovaný švédskými obránci, ale ještě kvapil, udržel útočné pásmo, teď už ale Švédové vyhazují. A zakázané uvolnění se bude pískat na druhé straně. Gustafsson teď předvedl vynikající zákrok proti Blaťákovi. Koukal, já si myslím, že pak byl trošku hákovaný, přidržený v tom souboji před brankou. Ještě jednou Blaťák, výborná pozice. A tady byl přidržený Koukal, který si srazil rukou před sebe a má zablokovanou hokejku. Takže takový háček možná ano, těžko říct. Vampola Harju na buli. Vampola s Jágrem zkusili signál s rychlým postupem na bránu. Pozor, strkanice mezi mladičkým Ekmanem Larssonem a Jágrem. Jak se Jágr vracel na svou pozici, tak se mu Ekman Larsson trošku... No, on ho předtím hodně sekl, Ekman Larsson. Postavil do cesty, tak teď jejich souboj u mantinelu a Švédové dostávají puk ven ze třetiny. Vampola, Čáslava. Němec. Klepiš jde za pukem, ale také Beckmann. Klepiš ho odstavuje a získává kotou. Výborně vybojoval jako Klepiš Jágr. Za Jágra mají Švédové respekt. Předávka Klepišovi. Ale není komu přihrát. A teď Švédové ve třech proti dvěma. Rychle se vrací Němec. Švédská střela, pozor na tu dorážku, ještě je tam Persson, výborně, vokou se stačil vrátit. A v poslední chvíli skokem zastavil švédskou střelu do prázdné brány. Oj, na tohle si musíme dát pozor, Švédové okamžitě přecházejí do protiútoku ve chvíli, kdy získají puk vlastní pásmu. To bylo dokonce 4-2 a navíc dobře sehrané, podívejte se, střela z voleje, vokou ztratil rovnováhu u toho prvního zákroku, tam nebyl úplně dobře postavený. Teď jsme měli štěstí, ta dorážka už neměla razanci, ta tam sotva doklouzala. Tomáš Mokonce vrhl po puku, celou situaci zachránil. V létě před rokem řekl Vladimír Růžička, že Tomáš Mokon bude náš první brankář na zimních olympijských hrách. A byl to vůbec první hráč, kterého vlastně takto nominoval na olympijský turnaj ve Vancouveru. První hráč, o kterém nebylo pochyb. Tomáš Mokoun se potom jako první přihlásil k účasti na mistrovství světa po tom olympijském zmaru ve Vancouveru. Vlastně nikdy v národním týmu neskořel. Marně bych hledal zápas, kterém Tomáš Mokoun nezachytal. Nylander, znovu bokou. A teď zajímavá přihrávka pro Voráčka, který se dostává ale až do rohu. Zkusil zamést puk pod Gustafssonem, ale nepovedlo se mu to. A nakonec hazování ve středním pásmu. A nebo útočném. A si myslím, že by se asi měl hazovat od středního pásma. Ne, tak rozhodčí ukazoval do středního pásma a tam se skutečně bude hazovat. I když naši hráči se nenápadně zkusili postavit kolem kruhu v útočné třetině. Tady bylo jasný, že Marek tečoval to Hedmanovo vyhození. Kašpár rozsíval.
Novotný v souboji s Magnusem Johanssonem. Mojžíš pálí z velké dálky, Gustafsson vyráží. Červenka jde za pukem proti Hedmanovi. Magnus Johansson, Pervi Svensson. Rozsíbal ho nepouští, ale ztratil přitom svou hůl. Andersson. Nilsson. Hedman. Bokon rozhrává na Rozsívala. Škoda, že neprošla ta přirávka na červenku. Srážka uprostřed hřiště, Novotný, Nilsson. Oba střídají a Čáslava se dívá směrem dopředu. Červenka. Červenková nabídka Kvapilovi, ale ten nevypálil přesně. Znovu Červenka v souboji s Hedmanem. Tady je Hubáček, jeho střela, znovu Gustafsson. Němec, Hubáček v rohu. Brání ho Mortensson, Hubáček vybojoval puk a jako bulldog s ním postupuje v modré čáře. Tady je všechno v pořádku, Čáslava názve znovu za bránu. Tam je Červenka, Kvapil se mu snaží dostat do nějaké zajímavé pozice, nakonec Němec, Němcová střela a ještě tam zasáhl Hubáček svou holí. Kvapil, Hubáček. Kvapil. Červenka ještě na chviličku zahrál, Hubáček se snaží vybojovat, ale teď už vedle vyrážejí dopředu a zpátky musí Koukal. Andersson. Tímhle nebude mít Bokoun problémy. Gunnarsson. Harju prodloužil do útočného pásma. Bokoun po staru přikopává kotouč. Klasickým brankářským prvkem. Gunnarssonova střela a Bokoun. Uf. Bokoun si dobře vyjel proti té Gunnarssonově střele. Naštěstí před ním nikdo nestál. Ondřej Weissmann má připomínku k naší hře a Vladimír Ružička. Já si myslím, že to bude kvůli tomu propadání v útočném pásmu. Švedové jeli 4-2. Před chviličkou to za chvilku vypadalo, že pojedou 3-2 do přečíslení. Tohle nemůžeme soupeři dovolit. Valí na klepiš na buly. Kotouč ve středním pásmu, má ho Beckman, proti němu Jágr. Eriksson. Enqvist. Souboj Valína s Klepišem. Magnus Johansson, jeho nahození tečované. Naštěstí vedle Valín. Nylander, Vlaťák ztratil hůl, Nylander má chvilku volná, vypálil a kotouč se odrazil od brankové konstrukce. Teď Beckman pálí a Bokoun vyráží ještě. Jednou si hráči musí najet do toho levého rohu našeho obraného pásma. Teď už mohl Vampola vyvést puk, ale stále se to nedaří. Klepiš. Tady je rozjetý Vampola. A už je na ledě dlouho, hledá Jágra. Jágrová prudká přirávka směrem, kde tušil Vampolu a Rolinka, ale teď zase rychle zpátky. Rozsíval proti Pervi Svenssonovi. Eriksonova střela stražená za bránu a Pervi Svensson inkasoval tvrdý náraz od Tomáše Rolinka. Jágr může hrát. Marek. Ještě ho podporuje Rozsíval. Marek jde před bránu, ale přirávka neprošla. Znovu Marek. Jeho nahození má Gustafsson rukavici a postrkávání mezi Rozsívalem a obráncem Karlssonem. No, končí takové, ale rychle. To je takové šťoukání, aby se ukázalo, že jsme tady, aby jsme hráli. Vy nám sem nebudete jezdit na brankoviště. Naši zase ukazují, že tam naopak se chtějí prezentovat svojí přítomností. Dobré nahození Jana Marka, i když to asi nebyl pro Gustafssona nějaký větší problém. Tady je to strkání, Rozsíval Karlsson, ještě Jonathan Eriksson přijel. No ale naši obránci, nebo dva hráči zůstávali u modré čáry, přesto se vazuje ve středním pásmu. Rozhodčí znají naše a vědí, že Rozsíval je u obránce. A
byl v té šarváce před brankou, ale on si tam najížděl spíš pro eventuální střelu. Němec. Gustafsson trošku záhadně odrazil puk ve stour, Voráček je důrazný v rohu. Beckmann. Enquist padá a Kotouč mizí pod ním, Čáslava se snaží rozehrát. Beckmann. Valín a Vokoun. A takový bombonek pro Tomáše Vokouna, pohlídat si tohleto nahození. Všichni Švédové byli dobře obsazeni před naší brankou. Enquist, jak boural do mantrilu za Vokounovou bránou, zřejmě se tam lehce zranil. Ta levá noha nebyla ve správné pozici. Je to nepříjemný pád pár metrů před mantinelem, téměř plné rychlosti, nezaviněný. Čáslava nic neprovedl. Novotný, Červenka, hezky se dostal s Kotoučem před Švéda, ale potom už musela následovat nahození. Novotný, Červenka vybojoval puk, ještě Novotný, ale už hrají modrožlutí. Anderson, Blaťák se obrací. Zvládl to výborně, jenomže ve středním pásmu Červenka pokrytý. Získal ale znovu puk. Rachunek může zautočit. Má za sebou Kašpará, ale ta zpětná přidávka nebyla přesná. Novotný to byl. Nespracoval Backlund. Carson offside. Mikael Backlund sbíral medaile z juniorských šampionátů. A dvě stříbrné z posledních dvou let, no ale to se tedy povýšil do seniorské kategorie. V těch juniorských týmech platil za nebezpečného útočníka. Zaznamenal 14 bodů ve 12 zápasech na juniorských šampionátech, kde Švédové skončili vždycky druzí za Kanadou. Mario získal puk na vhazování, Mojžíš. Mojžíš může hrát, rozsíval, napravo má Kvapila, Kvapil manévrem teď trochu zmátl soupeře, ale puk je venku a pozor, rychle zpátky, teď Švédové ve třech proti jednomu ještě, že Vilander, ale pozor, ještě ta situace trvá a výborně Vokoun zastavil přímém souboji Johana Harju, po třetí dnes. Švédská 24 před naší bránou a Tomáš Vokoun předvádí další důležitý zákrok. Teď se tam Švédové zapomněli za naší obranou. Možná dobře, že Nylander nepřihrál rovnou Valinovi, ten byl sám na bránu, ale i tak to byla nepříjemná situace 2-1. Harry musel zpracovat bruslí a proto Vokoun stihl se přesunout a zabránit švédskému střelci tomu, aby dal gol. Němec. Vampola předskočil Magnuse Johanssona. Persson. Eriksson. Magnus Johansson. Anderson. Backlund souboj s Klepišem. Klepiš mu odebral puk. Eriksson, jeho nabídka před bránou, tam je Backlund a ještě Anderson naštěstí promáhl. Poslední minuta druhé třetiny. Backlund. Střela vedle. Jenže naši hráči teď zůstali v takové strnulé pozici. Backlund Kotouč dojel, Magnus Johansson ale nezachytil puk na modré čáře. Eriksson. Magnus Johansson, Mortensson a Vokoun raději zastaví další švédské hrátky před svou bránou. V těch posledních minutách mi se mi zdá, že by jakoby Švédové měli trošku víc sil. Přeci jenom nás začínají zase zpátky přebruslovat. Nevím, jestli je náš tým už unavený, možná i psychicky z těch vypjatých zápasů, kdy hrál o všechno.
To nám ukáže až třetí třetina. Počtu srážek za Švédy rozhodně nezaostáváme. Podívejte se na srovnání hitů. Mortenson na blaťák rohu. Mortenson nakonec vyjíždí jako vítěz před rankou, ale dobře pohlídal prostor Rakunek, Pervi Svensson. Blaťák ho dobře brání. Horáček přijel včas a ještě stihneme zautočit poslední sekundy. Rolinek už to nestihne, vypál přece ještě. Tam chyběly dvě desetinky a Rolinek ještě namířil na Gustafsona. Andreas Enqvist stanovil zatím skóre tohoto zápasu. Švédové vedou po dvou třetinách 2-1, 20 minut má český tým na obrat, anebo alespoň na vyrovnání. Proti sobě Persson a Vampola, Švédové i to nasazování formací, které změnili pro dnešní zápas, zatím trpělivě dodržují, protože věří, že i to je součást jejich úspěchu. No a teď je tak trochu český tým na řadě, aby přinesl nějakou odpověď do hry. Nějaké překvapení, nějaký zlom. Jágr to zkouší, Vampola jde za pukem. Brání ho Magnus Johansson. Jágra Vampola v rohu, ale Švédové přehráli. Kotouč do středního pásma, tam je Andersson, zastavený Čáslavou. Čáslava musí zpátky. A rychlé střídání. Do hry půjde Markova formace s Voráčkem a Rolinkem. Švédové nasadili útok, hraný Enqvistem, Harju a Umark. Jsou na ledě taky. Marek v souboji s Enqvistem. Marek byl důraznější, ale Enqvist šikovnější a teď puk letí na okounou bránu. Umark. Za brankou Enqvist, v souboji s ním Němec. Němec hraje výborně. Od té doby, co se stal součástí naší soupisky na mistrovství světa, v týmu už byl dávno, ale co ho trenéři doplnili do sestavy, tak je to velká posila do obraných řad. Voráček bojuje se švédskými beky, ale neuspěl a na druhou stranu teď zamířil Peterson. Ten nehraje, ve druhé třetině měl pouze jedno střídání, podobně jako Mikael Nylander, byl na ledě pouze dvakrát. Také Bengt Åke Gustafsson vytěžuje přednostně hráče, kterým věří nejvíc. Wallin. Nylander. Neodhodlal se ke střele, ale ještě pokračuje v manévrech v útočném pásmu a nakonec odevzdává puk Rachunkovi. Novotný. Rachunek. Už je v útočném pásmu, přidávka Červenkovi. Ten je ale zablokovaný tak, aby nemohl vystřelit. Přesto stále drží puk, předávka Kašparovi. Kašpar zkouší projet, už je před ránou, přihrávka na Červenku, ale Švédové znovu v pěti, těsně před vlastním brankářem. A teď Pervi Svensson na druhé straně, Bokon vyráží. A první u kotouče je Novotný. Novotného ale dojel Pervi Svensson. Švédský mladíček má dost sil na to, aby ještě jednou zaútočil, už je v útočném rohu. Souboj rozsíval Mortenson. Hubáček. Mojžíš. Hubáček se rozjíždí. Přihrávka Martinu Růžičkovi, který se objevuje místo Kvapila ve čtvrté formaci. Na modré čáře je Němec. Jeho nahození před ránu. Ještě Hubáček. Koukal. Rychlé střídání. Do hry se vrací Jágr, Klepiš a Vampola vybojoval puk. Ale zase taková přihrávka. Trochu na náhodu. Teď Klepiš. Švédové ho vytlačili do středního pásma. Klepiš musí zpátky. Snaží se obehrát Backlunda, daří se mu to. Rachunek, Jágr, prudký pas na Vampolu a zase hrají Švédové. Umark postrkává puk do jízdy Enqvistovi. Toho křižuje Blaťák.
Enquist zatím pokračuje, až ho zastavuje Rachůnek, ale ještě má Blaťák starosti s Umarkem. Pozor, aby to nebylo držení, Blaťák si je vědom tohoto nebezpečí a kryje Umarka. A teď, co předvedl Umark, to je hodně zvláštní, ale vylučovat se bude. Teď jsem zvědav, kdo půjde na trestnou lavici za držení. Vypadá to, že Miroslav Blaťák. Blaťák měl ruce kolem Umarka, ten mu skočil v podstatě do náručí. Oba dva se svalili na zem a budeme hrát oslabení. Umark tohle to dokonale ovládá, si odstrčit hráče ve stoje prakticky. No, možná ho Blaťák trošku potáhl. Blaťák ho stáhl, přeci jenom nakonec. Blaťák ho přitáhl za ruce rukou. Ve druhé třetině hrál přesilovky pouze národní tým, teď tedy hokejisté Trek Ronur po páté v dnešním utkání v početní převaze. Rolinek vyhrál Buli, to je dobrý začátek a Čáslava vyhazuje. Gustafsson se netrefil do puku a koukal, hledal Rolinka. Čáslava bez helmy, nějak se tam zamotal se švédským hráčem, Mortensen pálí, okol připraven. Nilsson. Magnus Johansson. Tady je Valín. Mortensen se natahoval do jeho přihrávky. Nilsson. Rolinka vystřídal Hubáček. Na ledě zůstal, koukal. Mojžíš a Němec v obraně. Magnus Johansson. Mortensen nespracoval a teď se tam trošku pletl hlavní rozhodčí. Znovu. Eriksson se pokusil tečovat. Koukalovi se nepodařilo vyhodit. Eriksson. Magnus Johansson. Eriksson. Mokoun střelu zachytil a koukal. Znovu neúspěšný, ale teď může zaútočit Hubáček a dokonce s Koukalem 2-1. Hubáček a Koukal. Hubáček pálí a jeho střela sražená. Ještě Koukal za bránou. A posílá puk takticky zpátky do obraného pásma. Znovu český tým zaútočil při oslabení. Naskočili Čáslava, Rozsíval, Novotný a Kašpar. Karlsson. Čáslava. Novotný. Kašpar. Dělal to chytře, Rozsíval. Novotný, Novotného zcela. Ještě Kašpar. Gustafsson zastavil tu ránu. Persson. Novotný se nerozpakoval natlačit švédského útočníka a přijíždět do mantinelu a český tým je kompletní. Blaťák opouští trestnou lavici. Ekman Larsson. Je u něj Voráček a nakonec švédský offside v čase 46:30. Stále prohráváme se Švédskem 1-2, ale oslabení zahrál český tým znovu dobře. Švédský golman Jonas Gustafsson nás trápil v loňském čtvrtfinále a po roce je tu znovu zpátky se svými zákroky. Před chvilkou lapil Kašparovu dorážku v prudkém pohybu, kdy se vracel do pozice té nejlepší proti střelci. Ale český tým ožil, zase má teď náladu útočit a už nevím kde, ale sbírá někde zbytky sil. Samozřejmě to ale pro Švédy zajímavé v tom, že mohou útočit proti méně připravené obraně. Teď je tu znovu postup až před Bokouna. Nylander nespracoval. Rozsíval, obral švédského veterána Opu, ale ten mu to zase vrátil a už je v útočném pásmu. Ale je tam úplně sám ze Švédu, takže vrací kotouč zpět. Voráček, Marek střídají, naskakuje. Znovu první formace. Vampola už forčekuje v útočném pásmu, doplňuje ho Jágr. A nakonec získává kotouč Klepiš. Puk se sklouzl po hraně mantinelu a Vampola ho vrací Karlssonovi. Vampola rozsíval. Ne, Krachůnek tam je. Blaťáková střela a Gustafsson na svém místě. Krachůnek. Jágr. Jágr už je v útočném pásmu, jeho střela, teď Gustafsson.
Ještě dorážka! Jágr, Rachunek. Jágr jde před branku, ale Rachunek přihrál dřív. Blaťák ještě udrží útočné pásmo. Karlsson. A teď Švédové odrazem od bruslí dostali puk do středního pásma. Tam ale čekal Klepiš. A posílá puk znovu na Gustafsona. No a ten raději přeruší hru. Český tým teď tlačí, snaží se něco vymyslet v útočném pásmu. Přihrávky tam následují střely, ale zatím Gustafsson odolává. Jaromír Jágr teď udělal tu svoji typickou akci přes střed hřiště a jakmile přijel přes osu, tak střílel křížem. Gustafssona pořádně protáhl. Tohle byla nebezpečná situace a zřejmě faul. Já bych řekl, že tam byl faul na Klepiše, který se snažil dorážet. Takový ten háček krátký. Kašpar Červenka Novotný se pokusí navázat na dobrou hru prvních dvou formací, ale Švédové vyhráli Bully a Persson posílá pokyn ze třetiny. Čáslava musí zrychlit, ale zvládl to proti Anderssonovi. Červenka. Němec. Červenka. Trotí divoký puk, ale nakonec už ho má Kašpar. Zase tam byl tak divně zatažený, ale rozhodčí zůstávají v klidu. Andersson. Novotný bojuje proti Backlundovi. Nakonec získal puk, ale Švédové teď odvážněji napadají. Němec. Tady je Červenka zase. Mokotouč podjel, takže souboj s Magnusem Johanssonem. Červenka vybojoval puk, ale Magnus Johansson je zkušený v těchto soubojích. Vrátil se zpátky. To je velký boj. Novotný. Novotného nahození a teď měl Gustafsson štěstí, protože ten puk zastavil na poslední chvíli. Umark. Novotný ho odstavuje od puku, ale Umark se snažil v rohu ještě dostat do hry. Hodně těžké střídání měl teď Jiří Novotný a vrací se na střídačku. Harju a jeho střelu má Vokout bezpečně pod svou lapačkou. 9,5 minuty odehráno ze třetí třetiny. Magnus Johansson před chvilkou otestován Romanem Červenkou při napadání. No a tady jsou naši kolegové rozhlasoví komentátoři. Vlevo Jörgen Jensson, který 6 let vedl švédskou reprezentaci jako kapitán. Posledních 10 let kapitánovali v týmu Tre Kronor pouze bratři Jenssonové. 6 let Jörgen a Kenny poslední 4. Marek pokazil Nilssonovou střelu, ale švédský útočník má puk a dostal se do sevření Blaťáka. Pervi Svensson. Krouží kolem Rachunka, snaží se natlačit před Vokouna, ale Rachunek ho nepouští a naopak. Vyhrál ten fyzický souboj u mantinelu Boráček, ale nepostrčil Kotouč dál. A teď pozor, Vokoun proti té střele zblízka zasáhl přesně. Markus Nilsson trefil obdivuhodně ten plachtící puk takovým half-volejem, bych řekl. Vokoun byl připravený, podívejte se ještě jednou. Vysoká odražená střela a Markus Nilsson, který trefil ten puk lépe než Blaťák. Žorný reprezentant Markus Nilsson už od juniorských let. No a teď Klepiš na vhazování proti Perssonovi. Němec. Čáslava. Jágr má volno na pravé straně a Čáslava už na něj mířil přihrávku, ale Backlund jí sklepl ze vzduchu a Čáslava musí začít znovu. Jágr. A prostrkávačka na spoluhráče neprošla. A tohle bude zakázané uvolnění Švédů, takže se nakonec bez boje dostaneme před Gustafssona. Je to těžké. Hodně dlouho je tenhle tým pohromadě. 9 hráčů vlastně úplně od toho prvního přípravného zápasu ve Švýcarsku. Nezničitelná devítka. Čáslava, Němec, Mojžíš, Gregořek, Vampola, Marek, Novotný, Hubáček a Růžička. Od 7. dubna jsou spolu. A po 7 týdnech hrají tohle mistrovství světa až do úplného konce. To znamená o medaile.
Lepiš na boli v útočném pásmu. Jágr získá puk. Jágra brání Eriksson, Jágr si hledá pozici a snaží se, tak jako proti Finům se mu to dařilo, odtlačit soupeře, otočit se a vypálit. Nakonec předávka Čáslavovi, Čáslav centruje před ránu. Němec bude pálit od modré čáry, ta střela končí vedle. Klepiš. Čáslava. Na brankou Vampola. Němec podporuje výjezdem od modré čáry, Jágrovo nahození. Gustafsson měl plné nohy práce. Teď znovu Vampola. Jágr odstavil soupeře, Vampola. Zase se obtočil a Gustafsson zasahuje. Mezitím Jágr svedl dvoukrstný souboj s Perssonem. První útok teď svírá Švédy. Němec může vypálit. Gustafsson odolává. A Eriksson vyváží puk. Jágr se mu tam zadrhnul a Jágr bude vyloučen. Jágr půjde na trestnou lavici. Zákrok odpískal rozhodčí, který stál skoro až na naší modré čáře. Tak teď je to hodně nespravedlivé, protože Jágrovi vyklouzla hokejka z rukavice a teprve, když ležela na zemi, tak na ní švédský obránce Jonathan Eriksson šlápl a spadl. Teď je otázka, jestli to pořád ještě je faul. Jágr se hodně rozčiluje teď na rozhodčího, ale pozor, aby nedostal osobní trest. Tak Jágr už tak jak to pomaličku. Vypadalo. Jágrova hůl. Leží, no. Leží na zemi. Jonathan Eriksson po ní sklouzne. Hůl fauluje, ale Jágr je daleko. Jágr ještě stále není na trestné lavici. Za a hození hokejky. Hození hole. Podražení. To je za hození hole. Tak to je zajímavý trest. V situaci, kdy je prázdná brána, soupeř jede, hráč hodí hůl, aby překazil šanci. To beru, ale tohle. Marně vzpomínám, kdy jsem naposled viděl tenhle trest na mistrovství světa v jakémkoliv zápase v útočném pásmu, v době, kdy brána není prázdná. A je hodně drsně odpískané. Tam ještě ke všemu je možné, že ta hůl byla zlomená, protože ke konci už jsme viděli, že ta hokejka nebyla úplně rovná po celé své délce a hráč má pustit svou hůl na led. Nemá ji samozřejmě házet, ale řekl bych, že Jágr tu hokejku opravdu pouštěl. No nic, český tým bude hrát v oslabení. Jágr dnes po druhé na trestné lavici. Takže zase práce pro Tomáše Bokouna. Neukázní diváci teď začali házet nějaké předměty na led. Rád bych se mýlil, ale typoval bych, že jsme viděli paní Voráčkovou v hledišti. No, hráči tu mají své rodiny, ale teď jsou v těžké situaci a budou potřebovat pomoc publika ještě víc než v předchozím průběhu zápasu. Švédská přesilovka, které čelí naše čtveřice. Koukal, pozor teď na tu situaci. Ekman Larsson dostrkal ten v kotouč až přes Bokouna, ale tam už zasáhli Mojžíš s Rosívalem. Koukal, Rolinek, všichni odcházejí střídat. Naskočili Novotný, Kašpar, Němec a Čáslava. Karlsson. Bokoun si ostřelu pohlídal a potom raději přerušil hru. To byla tvrdá střela zápěstí, Mokou s ním měl dost problémy, takže ten puk neskrotil. Tam Umark dojížděl.
ale to už byli naši obránci pohotově. Podívejte se, to byla velká rána. Naši Okolnou vyklouzla a Umark. Ne, tak to je Hariu, který tam dojížděl jako první. A potom Tomáš Okon pro jistotu přerušil hru. Němec. Čáslava. Skoro bych řekl, že byl hákovaný Nilssonem a taky byl. Seknutý, to je sekání. Vyseknutá hůl. Poměr sil na ledě se vyrovná. Markus Nilsson odchází na trestnou lavici. Také on se diví. Některé verdikty rozhodčích jsou trošku zvláštní. Tak to zase hodně mění situaci. V hazování před Gustafssonem. Hra 4-4. Voráček a Hubáček v útočném pásmu. Tady jsme viděli, jak Markus Nilsson vysekl Čáslavovi hru z ruky. Tohle bylo odpískané v pořádku. Hubáček a Valín na boli. Voráček našel nejrychleji odražený puk. Ale Hedman ho odbrojil. A hraje Magnus Johansson. Zpátky Hedmanovi. Magnus Johansson. Hedman. Plačák vyhazuje do středního pásma. Nechtěl riskovat nějakou špatnou přirávku. Magnus Johansson. Pervis Svensson. Výborně Plačák. A také Vokoun se zapojil do obranných prací. Hubáček obral Pervis Svenssona. Se zdá, že Hubáček má dnes vůbec nejvíce ze všech hráčů. Podívejte se, jak postupuje do útočného pásma. Ale tam si ho Švédové pohlídali, ještě Kašpar se snaží zastavit Švédy, ale přes Mojžíše přece jenom Kotouč prošel do středního pásma. Eriksson. Gunnarsson. Persson. Český tým kompletní, začíná 40-sekundová přesilovka. Vampola a úplně volný Jágr. Jágr v šanci, nedal. Jágr rovnou z trestné lavice ujel Švédům. Musel se otáčet, ale dostal se před Gustafssona. Ten jeho šanci kryl. Jágr nestihl ten forehandový blafák dokončit. Samozřejmě nebyl v rychlosti, byl zády k brance a snažil se otočit do forehandu. Ale puk mu přepadl přes čepel. Vidíte, že ani nezakončil. To je škoda. Ještě 32 sekund přesilovky. Jágr, Lepiš a Vampola zůstávají ve hře. Němec a Blaťák v obraně. Valin vyhrál boli, poté trochu potáhl Vampolu, ale Anderssonovi se zatím nepodařilo vyhodit. Boj o puk. Přenesen za bránu do druhého rohu, tam je první Klepiš. Jirábka Vampolovi, ten se potřebuje vysmeknout Švédům. Jágr, jeho prudký pas a teď už to bude mít Eriksson jednoduché. Blaťák. Vampola. Švédové jsou v plném počtu. Jágr. Němec. Jeho nahození Vampola slonil Gustafssonovi. Blaťák. Za brankou je Vampola. Ale nepodařil se mu Švédy zastavit. Enqvist vysílá Kotouč na průzkum k Vokounovi, ale Švédové za ním nejdou. Teď už budou bránit třetí pásmo. 5 minut a 40 sekund do konce třetí třetiny. Rolinek se rozjíždí. Jeho nahození a souboj s Beckmanem za Gustafssonovou bránou. Oba padají a někde pod nimi mizí Kotouč. Nakonec ho má Voráček, Voráčková střela. Gustafsson připraven. Marek na modré. Čáslava, znovu Marek.
přihrávka před ránu, ale tam je Voráček obsazen, ještě vybojoval puk. Rolinek, Čáslava, Voráček, Marek, Čáslava na modré čáře. Posílá puk a Voráček se snažil tečovat. Rachunek, Úmar a posouvá do středního pásma, kde je Čáslava. Český tým už potřebuje vyměnit cíly, ale Čáslava ještě jednou posílá kotouč směrem na Gustafsonovu bránu. Gunnarsson. Teď mohou Švédové zaútočit. Andersson. Stále Andersson. Kašpar mu bere kotouč. A už míří na druhou stranu. Hedman ho brzdí, ale ještě tu rozsíval, je ostřela. A Gustafsson má kotouč. Tak poslední střídání patří českému týmu, který ještě někde z těch posledních rezerv vyškrábal síly na závěrečný tlak. Teďka to předvedl Kašpar, který získal puk naší brankové čáry a přesprintoval celé hřiště. Ujel Švédu. Rozhodně se teď nedá, že bychom měli méně sil. Tady Jaromír Jágr v té obrovské příležitosti, kdy naskakoval rovnou z trestné lavice. Musel si sahnout za sebe pro kotouč. Nedokázal zakončit přesněji. No, na slzy ještě brzo. Kašpar, Novotný a Hubáček, to je naše trojka, podporovaná obranou Rozsíval a Mojžíš. Švédové ale vybojovali puk, Mojžíš, Rozsíval. Novotný. Hubáček. Je stažený v rohu, ale rozhodčí nechávají hru běžet. Kašpar, na modré Mojžíš. A tady je úplně volný Rozsíval. Ještě Hubáček a kotouč má Gustafsson. Strkanice před švédským brankovištěm. Rozsíval si našel výborně tu pozici, kdy byla pozornost Švédů soustředěná na jednu stranu obraného pásma. On zůstal úplně volný a dostal tu přirávku včas. Protože tam nebyl levák, který mohl střílet z voleje jako pravák, musel přeci jenom ten kotouč zpracovat. Tady to je, podívejte se, co má místa kolem sebe. Gustafsson výborně zasáhl. Pak tam ještě Kašpar dojížděl s Novotným. Tam zřejmě se Gustafsson rozčiloval na Kašpara, který určitě mu sekl po lapačce po odpískání. Tady rozhodčí připustili Kašparovo seknutí a netrestali ho. Brankář Toronto Maple Leafs. Velkou překážkou, kterou se teď budou snažit zdolat znovu členové prvního bloku. Jágr, Vampola a Klepiš, ten je na vhazování, v obraně Rozsíval, ne, v obraně už je Rachunek a Blaťák. Jágr přistrčil Karlssona, Erikssona, díky tomu je v šanci. Ještě Klepiš nezorientoval se a Švédové teď opouštějí své obrané pásmo. Blaťák. Rachunek. Blaťák. Vampola. Jágr, Vampola. Už je to opravdu velká zkouška vůle. Úmark kontroluje situaci přihrávkou na Hedmana. A pozor, tady je Andersson bokou, vystartoval proti němu. Voráček koukal a Rolinek na ledě. Rolinek dostal od Němce přihrávku zpátky, už pálí, ale jeho střelu zastavuje Hedman. A znovu letí kotouč přes modrou čáru k Čáslavovi. Koukal, Voráček. Koukal. Persson ho drží. Ale pískají pouze diváci. Novotný. Hubáček. Novotný, ještě Voráček tam čeká na přihrávku. Nakonec Mojžíš. Ale musí vrátit ten puk zpátky do rohu. Tam je na kluku sám Voráček.
Přidávka na Novotného, ale nevyšla. Teď ano, Novotný, ale netrefil bránu. Hubáček, Němec. Novotný, přes branku jde Hubáček, tady je Kašpar, Hubáček tam sloní, ale Kašpar Václav končí vedle. Ohlášeny poslední dvě minuty třetí třetiny. Kašpar za švédskou bránu, předně Hubáček, zkusil to Kašpar odrazem o Gustafssonův beton. Ale nevyšlo to a puk teď na švédské střídačce, vhazovat se bude ve švédském obraném pásmu. Teď měli Švédové štěstí, to vyhození bylo jenom na střídačku. Vypadalo, že by to mohlo přelétnout i tvrzené sklo. Oddechový čas si bere český tým. To byl hodně ostrý zákrok na Jágra od Eriksona, ale předtím zase Jágr, stačil Hager Eriksona. Přesně tak, oni to mají rozdané už delší dobu. A Jonathan Eriksson je tam právě proto, aby znepříjemňoval Jágrovi život. Jediný hráč, který přijel z Detroitu vypomoci. Je to spíš bořič, je to spíš bourač před vlastní brankou tvrdý obránce. Tak podobná situace jako v prvním vzájemném utkání na tomto mistrovství, jenom bohužel s obráceným skóre. Švédové brání náskok 2-1. Josef Jandač teď vymyslel plán, jak sehrát ten závěr bez brankáře, protože Tomáš Vokoun zůstává na střídačce a Češi teď vsázejí všechno na tlak v točném pásmu. Jágr organizuje postavení hráčů na buly, ve hře jsou Kašpar, Rolinek, Novotný, naši produktivní hráči z útoku, Rozsíval a Blaťák v obraně. Novotný na buly, vyhrál, Rozsíval, jeho nahození, Rolinek. Rolinek v souboji s Valínem. Rozsíval má puk, skrotil ho na modré čáře, ale posílá ho jenom k Valinovi a ten obloučkem do středního pásma, tam je Blaťák. Rozsíval. Novotný. Už je v útočném pásmu. Zaklesl se s Beckmanem a po téhle dvojice se Jágr snaží vyšťourat puk. Nepovedlo se mu to a rozhodčí diktují buly před Gustafssonovou bránou. Minutu a 13 sekund před koncem třetí třetiny. Je neuvěřitelné, kolik má Novotný ještě sil, on si stačí sjet zpátky pro přihrávku, zavést do útočného pásma, vybojovat souboj. Vladimír Růžička debutoval jako hráč na mistrovství světa v Německu 1983, tehdy tam byly dva zajímavý nováčky, Růžička a Dominik Hašek. Moc nechybělo a setkali se na tomhle turnaji znovu. Růžička v Německu 2010 končí svou další misi u národního mužstva. A rád by skončil zápasem o zlato, ale k němu nám teď schází jeden gól. Rozsíval na modré čáře. Kašpar. Hubě za bránu, tam je Persson, který poslal Kotouč do ochranné sítě s dotekem skla. Ačkoliv se to českým hráčům, kteří byli blízko, nezdá. Jágr i Novotný se snažili rozhodčí přesvědčit, že to bylo vyhození za dvě minuty. Já si ale myslím, že to šlo o to tvrzené asi skla. Ano. V tom oblouku. Rozhodčí stáli taky blízko. Zatočil, rozhodčí stáli blízko, určitě tohle pozorně sledovali. Rolinek na buli, hazování se nám teď daří, ale dokonce už zbývá 59 sekund. Jágr netrefil se přesně do Kotouče, ale bojuje o něj s Erikssonem. Zase velké přetlačování v rohu na modré čáře Blaťák. Nazvěje puk na bránu, Persson tečoval mimo, Rolinek a Gustafsson raději podržel. Uteklo dalších 16 sekund. Stejná šestka zůstává na ledě, zatímco Švédové sem tam alespoň jednoho hráče vymění. Tak, Novotný navazování. Rolinek, Blaťák, jeho střela, Gustafsson vyráží. Jágr, Kašpar. Jágr snaží se vybojovat proti Gustafssonovi a daří se mu to, už má Kotouč a volný pohyb. Jeho zadovka, a která prošla brankovištěm až Rozsívalovi. Kašpar, jeho nahození, Gustafsson zase vyráží a Kotouč letí do odkryté brány a mine jí o pás, o pár centimetrů, 14 sekund před koncem. Ten Kotouč se vrtěl,
už se zdálo, že půjde do odkryté klece, ale nakonec se ještě přece jenom vychylil a trenéři už musí nutně vystřídat. My jsme měli štěstí, ale Švédové vystřídat nemohou, což by mohla v tohle chvíli být ještě pro nás taková drobná pomoc. Čáslava, Klepiš, Voráček, Vampola půjde na buly. A Švédové si berou odvěkový čas, logicky, kdy jindy? Když ne teď. Ben Oke Gustafsson potřebuje, aby ta pětka, která byla před chvilkou na ledě, aby trošku vydechla. Jeho asistent Roger Rönnberg vede poradu u švédské střídačky. A tohle je moc důležitý muž švédské sestavy. Magnus Johansson v 36 letech stále vynikající. Tak trenéři zabodli šestkrát prst do vzduchu, ukázali na šest hráčů v bílých dresech. Voráček, Hubáček, Klepiš, Vampola, Čáslava připravený na střelu a Rachunek půjde asi před bránu clonit. Vampola na buly, to bude důležité, 14 sekund do konce a 14 na vazování. Proti Vampolovi Persson a Vampola je vykázán z kruhu. Takže nastoupí Klepiš, ten měl výbornou účinnost na buly na začátku turnaje. No, nevím, ani Persson tam nemá to postavení podle předpisu, ale kotouč se odráží na švédské hole, Vampola u něj bojuje. Voráček posílá před bránu, Rachunek je pan, gól! Gól! Rachunek prostřelil! 7 sekund před koncem vyrovnává na 2-2. Rachna kachna, toto letělo! Tak teď jsme si tu střeleckou smůlu, která nás provázela celý turnaj, vybrali. Rachunková zcela prosvištěla do sítě. Neuvěřitelný boj za brankou, tam Voráček výborně poslal ten puk do prostoru před bránou. Rachunek byl úplně sám, krásně trefil do horního rušku. Tohle rána tohohle turnaje. Čas 59:53. Karel Rachunek vyrovnává stav semifinále na 2-2. Na buly ve středním pásmu koukal Ekman Larsson, nahazuje puk na bokovnou bránu, ale tohle už bude v pořádku, tak česká naděje na finále ještě žije. Je to opravdu záhada, kde se v tomhle týmu bere tolik vůle, tolik síly v době, kdy se nám už zdá, že síly prostě nejsou. Protože Rachunková střela, přesně jak to Martine říkal, vznikla vlastně z toho úžasného tlaku za bránou. Švédové vyhráli buly 14 sekund před koncem. A přece se ještě český tým dostal do hry, vytvořil si šanci. No a pochopitelně střelec potřebuje v těchto situacích trochu štěstí. Rachunek ho konečně měl. Jeho druhá branka na mistrovství a je vyrovnáno a bude se prodlužovat. Začíná prodloužení semifinále Švédsko-Česko. Začínáme dobře, Klepiš posílá Jágra na steč. Jágra brání Andersson. Eriksson má puk. A Jágra rychle střídá po 15 sekundách. Andersson proklouzel do naší třetiny, takže Švédové nemohli zaútočit. Gunnarsson
Persson. Eriksson dnes toho proti Jágrovi odehrál opravdu nejvíc. Teď ale může vystřídat ve straně Mortensen. Brzda proti Mojžíšovi a český obránce zblokoval švédský pokus. Voráček. Také ten má ještě nějakou tu sílu a dostává se až do útočného pásma. Voráček! Gustafsson si dokázal pokrýt to místo útyčky. Ale jako Voráček teď ukázal, že má ještě sil na rozdávání. Objel celou švédskou obranu. Objeli branku. Tam už samozřejmě neměl klid a čas na nějaké lepší zakončení a Gustafsson si pohlídal ten prostor u své pravé tyče. Já vím, kde Voráček nabral síly v letní přípravě. Dřel 6 dní v týdnu v době, kdy jiní užívali polehávačku u moře. Dopoledne posilovna, odpoledne výběhy. Voráček je dobře připravený na tuhle sezonu a i závěr. Teď dvojice Rojnek koukal. Rojnek bojuje o puk za bránou Švédu, aby bojoval kotouč. Koukal čeká na přihrávku, ale je obsazený. Rolinek se tedy vytáčí před bránu. Ještě koukal. Čáslava na modré čáze, vyscel. Dobře tam byl koukal, ale Gustafsson znovu připravený. A tohle Ekman Larsson zase nemusel. Koukal, není žádný rabiát, aby sekal švédského brankáře. Tak ta ruka nahoře byla zbytečně vysoko. Dobrá Čáslava střela, tam švédští obránci odvedli výbornou práci. A koukal i Rolinek, byli bokem, takže Gustafsson bez problémů ukryl ve své vestě. Kašpar a Novotný, to je naše třetí dvojice, která půjde do nastavení. Vedové nasadili pár Enqvist a Wallin. Dnes patří k nejnebezpečnějším švédským útočníkům a taky pozor na Magnuse Johanssona, který už je v útočném pásmu. Pozor na to Wallin a dobře bokou dával pozor. Rachunek se stará o Wallina. Předávka Enqvistovi. Rachunek do toho pasu zasáhl, ale stále hrají Švédové. Persson. Kašpar. Posílá puk do středního pásma a rychle se hlásí o střídání. Švédové ještě protáhli svůj pobyt na ledě, ale Wallin už také nemá sílu. Odevzal kotouč Baťákovi. Jágra a Klepiš se vracejí na led. Rozsíval. Klepiš. Stále Jakub Klepiš, háčkuje mezi Švédy. Jágr. Jágrova nabídka na druhou stranu, tam je rozsíval. Jágr! Kotouč na vnější síti. Teď polovina stadionu šásela s rukama nad hlavou. Ale my jsme viděli, že ten puk skončil z vnějšku na bráně. Pervis Svensson. Už je před ránou, ale česká čtyřka ho zastavila Rolinek, která hráčí zase na druhou stranu. Ten zákrok na Rolinka byl hodně na hraně. Ale hra pokračuje a teď pozor, Mojžíš ustoupil hodně daleko. Takže Ekman Larsson měl volnou cestu ke střele. Němec. Jeho nahození zastavuje Gustafsson. Ekman Larsson. Beckman. Už je v útočném pásmu. Hůmark, Beckman. Čáslava nedá švédskému obránci ani chviličku času. Ale Beckman stále drží kotouč. Hedman trefil Hubáčkovi brusle a tohle už bude v pořádku. Červenka může zautočit. Dvojice Červenka, Hubáček. Už to v útočné pásmu. Hubáčkova Beck je dva střela mimo. Hůmark. Hedman. A teď pozor na Johana Harju, který se tam schovával za našimi obránci, ti trošku nadsouvali, Hedman tedy postupuje, ale nakonec to zastavuje Blaťák a Kašpar posílá do středního pásma. Kašpar a Novotný teď objíždějí švédské beky. A dělají to dobře. Nylander. Ten nebyl dlouho na ledě ve třetí třetině. Teď ho Ben Oke Gustafsson vytáhl do hry. Nylander prolužil útočného pásma. Bokoun pomůže s rozehrávkou. A udělal to výborně. Koukal. Rolinek. Rolinek pálí a Gustafsson zasahuje. 3-0 na střely. Prodloužení. Parádní bitva. Zase jsme prodloužení aktivnější. Stejně jako ve čtvrtfinále proti Finsku. Když Šédové taky zlobí. Jenom zatím netrefili branku.
Rozcívala Mojžíš se pomalu připravují u modré čáry. Lepiš a Jágr budou v té přední linii. Lepiš na Buli. Lepiš vyhrál čistě na Rozcívala. Ten udržel hru ještě na modré čáře, ale teď už Enqvist. Ale jakoby se český tým tou vyrovnávací brankou zase uklidnil, dostal pohodu na hokejky. Švédové teď jsou hodně opocení. Lepiš, tady je Rozcíval. Před brankou Jágr, Rozcíval na něj přihrával, ještě Rozcíval! Jágr. Obtáčí se znovu kolem Erikssona. Lepiš před brankou, ale ta zadovka končí na holi Tonyho Mortensona a ten zakládá proti akci. Proti Mortensonovi Rozcíval, Mortenson pálí a teď měl okou štěstí, puk se odrazil od jeho vyrážečky podél brankoviště a teď dvojice dopředu, Horáček, Hubáček. Ekman Larsson naši akci zastavil. Polovina prodloužení je za námi, český tým byl v té první půlce aktivnější, ale teď už jsou tu zase Švédové, Persson pálí nás. Kašpara Novotný. Rychlá střídání, diktují trenéři. Bervi Svensson. Ježi bral puk na Čáslavovi a teď hraje s Perssonem, kterého brání Kašpar. Znovu Bervi Svensson na modré čáře Hedman. Výborně Kašpar zastavil Hedmana. Persson, dobře, postavený Němec. Ale Novotný nemá sílu na to, aby následoval puk do středního pásma. Rychlé střídání. Magnus Johansson. Na modré čáře Hedman. Magnus Johansson. Bervi Svensson, ten je dlouho na ledě. Magnus Johansson, Bervi Svensson. Dobře zahrál teď Rakunek, který může společně s Koukalem zaútočit. Offside. Ale je vidět, že si borci váží moc toho vyrovnávacího gólu, který dali 7 sekund před koncem základní hrací doby. A tady měl ale propadla Bokounovi. Naštěstí kousíček, on zase tak blízko nebylo. Ale měli z našeho uhlu to vypadalo dost dramaticky. Z našeho uhlu to vypadalo mnohem už. Červenká, Hubáček na ledě. Obraně čtyřky. Rakunek a Blaťák. Rakunek teď hodně důrazný. Blaťák. Ekman Larsson. Ekman se daleko nedostal. Blaťák s Hubáčkem střídají, takže Rozcíval s červenkou na to zůstávají sami. Rozcíval padá, ale ještě chvilku zahrál s pukem. Ekman Larsson. Červenka je u něj. Tak teď je to skutečně souboj maratonců v cílové rovince. Nakonec Backlund. Eriksson. Diváci jsou jako u vytržení. Teď se znova probrali a uvědomili si, že by mohli povzbudit český tým. Ale pozor na Linuse Umarka. Dobře. Němec hraje výborně, hraje velký zápas. Ale Umark je stále připravený hrozit. Němec si dává pozor na to Umarkovo typické postavení. Němec ztratil hůl a nakonec přetlačil Umarka. Rozhodčí ten zákrok pustili. Klepiš a Vampola na ledě. Blaťák a teď je tam Vampola, tečoval a Gustafsson Tečvery zachránil. Vampola se ještě zdržel na ledě, všichni si mysleli, že už putuje na střídačku, ale Vampola se ještě chviličku zastavil před Gustafssonem a měl výbornou šanci. Persson. Teď se mu tam připlete ta Němcova zapomenutá hůl. Rakunek a Karolinek brání, na téhle straně Blaťák jde na pomoc, ale Persson stále krouží za pukem. Vyrávka před bránkou, pozor, Enqvist před bránou. Dobře to dopadlo, ale ještě Magnus Johansson. Stále švédský kapitán, zadovka na Perssona. Proti němu Voráček. Hedman,
Hedman na hození minul a teď Rakunek nemá sílu z posledních sil, jede proti Gustafssonovi a Hedman ho stihl zastavit. Horáček podražený Magnusem Johanssonem, ale zdá se, že rozhodčí už budou tyhle zákroky tolerovat. Minutu a půl do konce prodloužení. Čáslava nahazuje puk na bránu, Gustafsson připraven. Kašpar vybojoval puk a znovu nabíjí Čáslavovi. Čáslava vyhnul se, jeho nabídka, teď před prázdnou bránou minul Kašpar. To je škoda, že lépe nespracoval. Pervi Svensson, Andersson. Poslední minuta, kdy se bude hrát. Švedové mají obrovské problémy, ale Hubáčko je přeskočil kotouč hokejku a na druhou stranu teď míří Mortensson. Jeho strágu a kokoun chytá. Teď zase jsme si oddechli, protože Mortensson byl hodně rychlý a sevišně vypálil okoun, byl na správném místě. 48 sekund před koncem prodloužení. Neuvěřitelné drama se šancemi na všech stranách, na obou stranách. Gustafsson byl překonaný ve chvíli, kdy Kašpar chtěl z úhlu. Tam mu ta rána nesedla. Podívejte se, jakou chybu udělal Hedman a dokázal dobrusit Rachunka. Nádherným způsobem vypíchl ten puk. Klobouk dolů. Tady tohle to byl taky zákrok za hranicí faulu od Ondřeje Němce. Vazování, důležité vazování hrál Červenka proti Valínovi. Puk ale míří na modrou čáru, kde Ekman Larsson. Němec zastavuje ho. Kotouč a teď může Červenka hrát ve středním pásmu. Červenka postrkává ten puk decimetr po decimetru směrem ke švédské bráně. Už může pálit a teď zase Gustafsson připraven. Na střeli vedeme v prodloužení 7-2. Řekl bych, že těch nastavených 10 minut je vůbec nejlepším úsekem hry českého národního mužstva v tomhle zápase, možná i v celém turnaji. Protože uvědomíme si, kolik sil už tenhle tým vydal při dohánění ztrát ze začátku turnaje. Při čtvrtfinále s Finskem i dnes se Švédy, tak tedy nevím, kolikátý klobouk už bychom museli smekat. 27 sekund do konce. Hazování Klepiš. Je tam i Koukal připravený. A modré čáře rozsíval. A Čáslava. Dobře to udělal rozsíval, že nepustil Švédy s Kotoučem na holi. Čáslava. Ještě jeden pokus. Koukal jde za pukem. Brání ho Eriksson. Ten puk je někde mezi bruslemi obou hráčů. Nakonec ho vyšťáral Persson a poslední akce Švédů. Persson už pálí, ale Kotouč míjí Vokounovu bránu a je to jasné. Český tým podruhé v letošním play-off dovedl zápas až k nájezdu. Tohle obrovské drama rozhodnou dovednostní soutěže a přímé souboje střelců s brankáři Vokounem a Gustafssonem. Jsme zpátky v kolínské Lanxess aréně. Kapitáni Tomáš Rolinek a Magnus Johansson s rozhodčími tohoto utkání, Američanem Rickem Lukrem a Kanaďanem Chrisem Savagem, dohadují a losují, kdo bude začínat samostatné nájezdy. Už to znáte ze čtvrtfinále, pojedou tři a potom už systém mužů po jednom až do rozhodnutí. Jonas Gustafsson z Toronto a nebo Tomáš Vokoun z Floridy. Odchytali velký zápas. Střely v prodloužení 7-2 pro český tým a střelba je tak téměř dorovnaná. Švédové měli 35 pokusů, Češi 32. No dlouho jsem neviděl Švédy hrát nájezdy, Tomáše Martine. Já tak nějak matně přemýšlím, kdo z nich by byl na nájezdy nejlepší. Tak Pervi Svensson, Magnus Johansson. Linus Umark umí. Linus Umark. Velmi artistické kousky při nájezdech. Ale já typuji, že pojede Markus Nilsson jako pravák, že dostane příležitost. Tomáš Vokoun už si připravuje brankoviště. Jonas Gustafsson mezi tím rozkmitává paže a připravuje se. Kotouč leží na modré tečce uprostřed
Kluziště a teď znovu ten pohled na českou střídačku, který od Nagana vždycky fungoval. Švédové budou začínat. A jako první pojede Magnus Johansson. Švédský kapitán, výborný technik, veterán. Proti mu Vokou nájezdy začínají. A výborně. Vokou se ani nepohnul a Gustafsson pro mě trochu překvapivě volil celkem jednoduché zakončení a minul. Neudělal to rozhodně šťastně, navíc vůbec netrefil branku, to je základ při nájezdě aspoň tu bránu trefit. Hnul sice rameny, a pozor, Vokoun zasáhl. Vokoun zasáhl, aha, takže bránu trefil, ale na vyrážečku to nešlo. A stejné pořadí jako proti Finům, Lukáš Kašpar, celá střídačka se drží kolem ramen. Kašpar se rozjíždí proti Gustafssonovi. A gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot. Backendový blafák, roztáhni mi nohy a já tam dám kotouč tak, jak se sluší a patří. Teď to bylo trošku ze štěstí, nebylo to tak jednoznačné, ne, jako v těch předchozích případech, ten puk tam doklouzal silou vůle, ale tu náš tým opravdu má. A teď vyšel, Martine, tvůj tip, Linus Ullmark se připravuje proti Vokounovi. Druhá série začíná. Tak to bylo se štěstí, s odrazem o tyčku, ale puk je za bránou, za čárou a teď už Ullmark. Vyrovnává, prostřelil Vokouna. To je škoda, Linus Ullmark to udělal výborně, naznačil střelu golfovým úderem. Podívejte se, pak zpomalil a ve chvíli, kdy Vokoun trošku zamrzl, rychlá střela zápěstím mezi betony. Jan Marek se připravuje. Proti Finům dal nejdůležitější gol v této sezóně, která pro něj tak nešťastně začala. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gol! Tak to je neuvěřitelné, Kašpar a Marek. A Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Tak máme dva neuvěřitelné šikuly, Kašpar a Marek. A tohle byla parádní práce Jana Marka. Jednoduše nic nevymýšlel, perfektně trefené. Tony Mortensen už teď musí dát. Tak Tomáši, pojď proti němu. Je to tady! Tomáš Vokoun znovu vychytal nájezdy a český tým jde do finále. Tak to je neuvěřitelné. Tohle historie nepamatuje, aby mužstvo postoupilo do finále dvakrát po vítězných nájezdech. Češi tady znovu zaplňují novou kolonku v historii rekordů mistrovství světa. Dva střelci a Vokoun. A za nimi celý tým. Tým tedy ukázal neuvěřitelnou vůli vyrovnat v závěru třetí třetiny, kdy Švédové jenom bránili svůj hubený náskok a měli jsme 5 minut v jejich pásmu, neuvěřitelný tlak. A pak štěstí při té vynikající rachunkově střele. Tomáš Vokoun výborně vybrusil Mortensona a mu vůbec nenechal skulinku na zakončení toho forehandového blafáku. Tomáš Vokoun si při nájezdech vytrpěl snad tu nejhorší porážku, jakou může brankář zažít ve čtvrtfinále mistrovství světa doma před zaplněnou arénou v Praze v roce 2004, ale od té doby nájezdy na velkých světových turnajích vyhrává. Nejprve o rok později se mu porazila odveta proti Američanům, znovu ve čtvrtfinále a proti Andy Roachovi jako pátému střelci. No a na tomhle turnaji Tomáš Vokoun vychytal dvakrát nájezdy proti Finům ve čtvrtfinále a dnes proti Švédům v semifinále. Český hokej má medaily. Po
čtyřech letech a znovu s Jaromírem Jágrem se stavě. Byla to velká bitva. Přiznejme si, že jsme dnes získali od paní Štěstěny všechny ty vklady, které jsme jí dali během turnaje. Všechno nám to dnes vrátila zpátky. To je pravda. Švédové byli vynikajícími soupeři a v základní hrací době dlouho mířili na postup do finále. Ale český tým ukázal vůli, jakou jsme už dlouho od hráčů s českým státním znakem na prsou neviděli. Ne, že by předchozí týmy nebyly dost bojovné, dost odhodlané, ale dneska šlo mužstvo v posledních minutách základní hrací doby a potom v prodloužení ještě někam dál. Nejlepším hráčem Švédů v dnešním utkání obránce Christian Bäckman a Tomáš Mojžíš, hráč švédského klubu Modo, dostane cenu jako nejlepší z českého mužstva. A jeho rána nás hrozně zachránil v první třetině, která nebyla naší dobrou třetinou. Šťastná trefa Mojžíše nás vrátila do hry. První třetina skončila 1-0, 1-1, pardon. Tam se zrodilo tohleto vítězství. A po semifinále ještě ceny pro tři nejlepší hráče z obou stran během celého mistrovství světa. Já myslím, že to byl tak trošku souboj i o to, kdo by měl být nejlepším gólmanem tohoto turnaje. A Tomáš Vokoun, který chytil oba nájezdy, zatímco Gustafsson oba pustil. Pardon, Tomáš Vokoun chytil dva nájezdy ze tří, zatímco Gustafsson oba pustil. Tak to je ten jazyček na vahách. Samozřejmě domácí novináři budou hodně tlačit do ostárnímu německého golmana Endrase. Ale já osobně už mám o své volbě jasno a myslím, že direktoriát přihlédne přece jenom k tomuhle souboji, který byl velkým duelem brankářů. Jonas Gustafsson dostane určité cenu jako jeden ze tří nejlepších Švédů. Společně s Magnusem Perry Svenssonem, který dnes zůstal neproduktivní, ale jinak 8 bodů klobou dolů před tímhle 19-letým mladíkem a Jonathan Eriksson, strážce Jaromíra Jágra v dnešním utkání, doplňuje tuhle trojici. Tomáš Vokoun, Jaromír Jágr. No a to třetí jméno, nevím, jestli Michal Rozsíval, asi ano, to jsou tři nejlepší hráči českého mužstva na 74. mistrovství světa. Tak do dneska chyběl před obrazovkou, přišel později, zítra, ať je včas na svém puntíku před televizorem, protože zítra budou Češi hrát po 4 letech finále mistrovství světa. Sportovní hvězdy. Bez vás by nebyly nic. Jen dohromady jsme sport. Tip Sport. Komunita sázkařů. Prostor pro ničím nerušené objevování a zážitky vám přiváží nová Škoda Octavia. Zcela digitální, plně komfortní. Tady vidíme nepřehled.